6 den po prvním výbuchu ve Fukušimě. Velkolepá letadlová loď Ronald Reagan se svou vzdušnou flotilou byla zasažena radioaktivním oblakem, který elektrárna vyfukovala. Lhostejnost a klamání veřejnosti. Hodně z nás bylo vážně nemocných. Na ošetřovně nám říkali, to je to samá chřipka, vůbec nic se neděje. Arogance vojenského jaderného průmyslu nezná hranic. 8 let poté nelze popřít, že obyvatelé jsou plní strachu, pokud jde o radioaktivitu. Atomové lži v neděli ve 20:30 na CS Mystery.